Vítám všechny milovníky dobrého čtení u mého nového videa. To dnešní bude opět o přečtených knihách. V ruce mám čtyři dočtené knihy, tak si pojďme říct, jak moc se mi líbily a jestli bych vám je doporučil. V minulém videu jsem vám říkal, že mám aktuálně rozečtenou knihu Kristýny Trpkové Vetřelec. Byl jsem někde v půlce té knihy a také jsem říkal, že hned jak dotočím video, tak si s knihou sednu a budu si číst. Jak jsem řekl, tak se stalo a ještě toho večera už jsem věděl, kdo je vrah. Toto je totiž naprosto klasická detektivka, tak jak jsme zvyklí u Kristiny Trpkové. Pravdou je, že mě trošku mrzelo, že toto vypadá, že bude skutečně závěrečný třetí díl, tak už by se dalo říct trilogie, s inspektorkou Laurou. O čem ta kniha vlastně je? Řešíme tady zajímavý případ. V městečku Holice, nedaleko od Pardubic, najdou ve vile zavražděnou rodinu. Mrtvá holčička a manželé. A vypadá to, že celou rodinu vyvraždila manželka, Nejprve zabila dceru, potom manžela a následně spáchala sebevraždu. Aspoň to tak na oko vypadá. Ovšem po příjezdu Laury no, se to všechno změní, protože Laura si všimne několika maličkostí a zahájí vyšetřování. Je to vyšetřování zajímavé, zamotané a celé rozuzlení té knihy je velice zajímavé. Ta kniha mě bavila a nutila mi neustále číst a číst, až jsem se dočetlo nakonec, no a zjistili jsme, kdo je vrah. No a pak přišel ten moment, kdy jsem zjistil, ano, tak to je poslední díl. No, co se tam stane, no, proč je jasné, že to je poslední díl, to vám samozřejmě říkat nebudu. To si přečkajte sami. Každopádně vetřelec je kniha, která rozhodně, rozhodně stojí za to. A pokud jste nečetli díly předešle, já tady mám druhý díl, který se jmenuje Vesnice, první díl, který se jmenuje je tenypučený, Tak vám určitě doporučuji tyto knihy přečíst, jsou fantastické. Tak já doufám, že nám Kristina Tepková už připravuje nějakou novou zajímavou detektivku. V ruce držím druhou dočtenou knihu. Symfonie ozvěn od Jody Taylor. Toto je pokračování knihy Jedna zatracená pohroma za druhou. A je to vlastně druhý díl z dnes již poměrně rozsáhlé série. A já doufám, že nám tu sérii dovidají i tady u nás v Čechách, protože ty knihy jsou opravdu zajímavé a mocně mě bavily. Vzhledem k tomu, že se jedná o druhý díl ze série, tak vám nemohu moc prozrazovat k její této knihy, Protože bych vám nerad vyspověroval něco z hlavní dílové linky našich hlavních hrdinů. Třeba to, jestli se vrátili z historie, jestli vůbec žijí, no to už si přečkete sami. Co ale mohu říct, že i v této knize naši střeštění historikové opět se vrací v čase do minulosti a zkoumají historické události. Celá ta série je totiž založená na tom, že v Akademii svaté Marie, což je historický ústav, Mají zvláštní stroje, které historiky přenáší do minulosti. No a oni potom mohou zkoumat určité dějiné události, jestli skutečně proběhly tak, jak my je máme sepsané. V tomto díle se například podíváme do Londýna v 19. století, protože navštívíme Jacka Rozparovače a to je hodně napínavá část. Ale hlavní gro celé této knihy se motá kolem jedné panovnice, konkrétně kolem Marie Stuartovny. Historici totiž najdou takový zvláštní svitek divadelní hru, kterou napsal významný dramatik, ale je tak trošku jiná, než my ji známe v dnešní době. Vypadá to, že Marie Stuartovna nebyla popravená a stalo se něco jiného. No a tak se historici vrhnou do minulosti a zkoumají, kde nastala chyba a co se vlastně stalo. No, co se stalo? To se dočtete v této knize. Každopádně ta kniha je zajímavá, moc jsem se pobavil a těším se na další pokračování s našimi historiky. Takže pokud máte rádi cestování v čase, máte rádi historii, rádi se pobavíte, tak mohu doporučit nejen tuto knihu, ale i první díl, jedna zatracená pohroma za druhou. No a já doufám, že se nám brzo objeví i díl třetí. Takže Symfonie Ozvěn, perfektní čtení. Další dočtená kniha se jmenuje Rouhači a Smíškové a je od českého autora Václava Horiny. A tato kniha, to je Ležák z mé knihovny. Já jsem totiž rozhodl, že pro každé video o přečtených knihách bych si mohl ze své knihovny vylosovat nějaký ten ležák, přečíst ho. No a tady vám říct, jak se mi třeba líbil a jestli stojí za přečtení. Pro toto video jsem tedy vylosoval knihu Rouhači a Snížkové a když jsem tu knihu vylovil, opravdu vylovil z hlubin své knihovny, tak jsem se potěšil, protože ta kniha má žlutou obálku. Takže se mi ta kniha hodí i do výzvy na databázi knih. Tak tedy Václav Horina, Rouhači a Smíškové, kniha, o které se nevěděl vůbec nic a dokonce jsem ani nevěděl, že ji mám v knihovně. Jsem rád, že se mi vylovil, jsem rád, že se mi přečetlo a moc se mi líbila. Je to totiž soubor povídek o českých osobnostech doby dávno minulé. Dozvíme se tady o Josefu Reslovi, o tom, jak vymyslel lodní Rou, jak na to vlastně přišel. Je to takový jeho malý životopisek. I to, jak možná o ten svůj patent přišel. Pak se dozvíme něco o Prokopu Givišovi, o vynálezci hromosvodu. Moc mě dokonce bavila povídka, která se věnovala bratrancům Veverkovým. Já samozřejmě vím, kdo byli bratranci Veverkovi, že vymysleli ruchadlo, tak jsem z Pardubic, ale přiznám se, že nevím, jak na to vlastně přišli a ani nevím nic o jejich životě. No a tady se to dozvíme a je to čtení velice zajímavé. Mě osobně ale nejvíce pobavila poslední povídka, která je o opeře Antonína Dvořáka Rusalka. Respektivě je o tom, že v Brně se rozhodli, že by tu operu chtěli inscenovat. No a tak se vydají do Prahy za mistrem Dvořákem, taková delegace, která bude Dvořáka přemluvat, aby jim dovolil uvést tu operu. Ale ono to má jeden malý, tak trochu humorný háček. Jaký? To si přečkete sami. Tato kniha je nesmírně zajímavá. Pravda je, je to kniha z roku 1975 a je psaná takovou trošku archaičtější češtinou, ale vůbec to čtení nevadí. Naopak vás to možná trošku víc přenese do té doby toho minulého století a předminulého století. No pokud máte rádi historii, pokud se chcete dozvědět něco o našich velkých osobnostech, tak vám tuto knihu mohu vřele doporučit a jsem rád, že jsem i já přečetl. Jak si správně přát. To je další dočtená kniha. Není to taková ta standardní beletrie, je to taková ta kniha motivační. Je to kniha o tom, jak si máte opravdu správně přát. Mně tu knihu doporučila moje kamarádka, která ji přečetla a říká, že jí spousta věcí vychází a že mi ji doporučuje, a si ji přečtu, je to kniha tenoulinká, zajímavá, tak si mi přečetl, mám tam hodně záložek. Je to skutečně zajímavé čtení a už se těším, jak začnu aplikovat rady z této knihy. No, já už jsem nějaké aplikoval a vycházejí mi. Takže to bude taková ta kniha, kterou já budu číst stále dokola. Takže pokud chcete vědět, jak si máte vlastně správně přát, tak si tu knihu určitě přečtěte. A propo, čtete takovéhle typy knih? Pokud máte nějaké zajímavé tipy na takové ty motivační knihy, budu rád, pokud mi dáte info dolů do komentáře, protože tato kniha mě zaujala a myslím si, že by nebylo špatné si občas nějakou podobnou knihu přečíst. Každopádně, jak si správně přát, mohu i já doporučit. Tak to byly moje aktuálně dočtené knihy. Já budu moc rád, pokud mi dolů do komentáře napíšete, jestli jste některou z těchto knih četli, po případě, co na ní říkáte. No a co teď aktuálně čtu? Teď mám zrovna rozečtené dvě knihy. Já je mám takhle ve svých oblíbených chátkových obálkách, abych se neponičil. Každopádně, první román, který jsem začal číst, se jmenuje Zlomená peče. To je román, který by měl být něco na způsob Dana Brauna. To znamená, budeme tam pátrat po něčem v historii, po něčem v současnosti. Mělo by to být napínavé, dobrodružné. Zatím to nedokážu posoudit, jsem na 55. stránce, ale když jsem koukal na Godric, tak ta kniha nemá moc dobrá hodnocení. Tak uvidím, jak se bude líbit mě. Každopádně toto je vylosovaný ležák do příštího přečtena. Tak já doufám, že to zvládnu přečíst. No a druhá kniha, kterou čtu, Všichni žijem v blázinci, je kniha, kterou jsme si zvolili jako společné dubnové čtení. Tím tedy tak trochu připomínám, že probíhá společné čtení a čteme knihu Všichni žijem v blázinci. Je to kniha, to je vlastně takový velký knižní rozhovor se známým psychiatrem Radkinem Honzákem. Otázky kladla Renata Červenková. Doufám, že to říká Červenková, pardon, Renata Červenková. Já mám za sebou první otázky, takový první okruh otázek, které se týkají nás pacientů a o tom, co si odnášíme za informace od lékaře. Odpovědi Radkina Honzáka mě překvapily, Zároveň pobavili. i pobavili. Já jsem tak trošku zapřemýšlel a některé odpovědi jsem dokonce konzultoval se svým kamarádkou lékařkou, která mě říkala: Aha, ty čteš radky na Honzáka. No jo, je to pravda. <laughs> je to zajímavé čtení a moc se těším na další otázky a Honzákovi odpovědi. Takže to je naše společné dubnové čtení. No a z toho dnešního videa, plného zajímavých knih, je to už úplně všechno. Já vám v tuto chvíli přeji krásné jarní dny. Vlastně dnes mohu říct krásné velikonoce ještě. A budu se na vás těšit příští pátek opět na viděnou. A čitěte.